Mám dvě, tři roušky od paní, které jsem přispěl jako první právě, která se do toho pustila podobným způsobem jako vy. A tak jsem si ty roušky nejenom koupil, ale ještě jsem je právě přispěl na další. A samozřejmě, že taková rouška to je úplně něco jiného než tohle, že jo? Tohle to je taková pracovní. A tam ty mám takový, když nechci dělat parádu. Na některé výtvory jsem koukal, říkala mě žena, že to teďka procházela na internetu zase a že objevila roušky 3 500 korun za kus. Že to už byly opravdu nějaký hodně, hodně designový, vylepšený různýma flitrama a kamínkama a vším možným. Říkám, tak doufám, že si jich objednal aspoň 10. Tady se mě líbilo mít takový dílny ve škole. Ne? My jsme teda měli dílny, no ale tamto takhle hezký věci jsme tam nevyráběli. Tak.